Potíže s opičí bublinou. Jednou za rána kývajícího se révou v džungli Gigle se opice Momo cítila extra energická. Poškrábal se na břiše, udělal 3 salta vzad z větve a zakřičel. Umyju si ruce jako dobrá opice. Sjel k řece v džungli, ale pak se zastavil. Počkej chvilku, banánu, zamumlal. Chci používat luxusní mýdlo jako lidé. Vběhl tedy do lázní Jungle Treehouse Spa, provozovaných veverkami v zástěrách, a popadl tu nejzářivější láhev, kterou našel. Ale Momo neuměla číst. Na etiketě bylo ve skutečnosti napsáno super bublinová koupel, upozornění, pouze pro velmi odvážné koupající se. Vystříkl si na ruce velký ešemer-NC. Skviš. Třel. A třel. A najednou. Hurá, z jeho rukou vyprázdnila hora bublin. Bubliny létaly všude přes papoušky, na tygry a dokonce i do nozder rozuřeného hrocha. Z cesty džunglí se stala slippery slide. Momo vykřikla, vhýjí je, když klouzal kolem zmatené zebry, která dělala jógu. Ale nezůstalo jen u toho. Bubliny stoupaly výš a výš, až se Momo vznášela ve vzduchu a držela se obří bubliny jako balón. Pomoc, vykřikl. Létám po opici. Žirafa mu nabídla list. Nosorožec se pokusil prasknout bublinu lžící. Kolem proletěla moudrá sova a zakřičela. Četl si štítek? Momo zamrkala. Ani nevím, co je to označení. V tu chvíli se bublina zakolísala a pop, Momo spadla přímo do vany s ještě větší bublinkovou koupelí dole. Splash. Teď z něj bylo monstrum z opičí pěny. Vylezl ven a vypadal jako chodící mrak. Zvířata z džungle zírala. Umlčet. Pak papoušek praskl. Pak se tygr zachychotal. Pak hroch kýchl a vypustil bubliny z nosu. Brzy se celá džungle smála. Dokonce i výstřední krokodýl se zasmál. Momo se uklonila. Děkuji, tomu říkám. Monkey Bubbles Live. Od toho dne se Momo stal oficiálním Bubble Entertainer z Gigle Jungle. Vždy si ale nejprve přečetl etiketu. Morální. Dokonce i chyby dokážou kouzlit, zvláště pokud jsou vtipné, bublinkové.